čas mezi klukama. Kubo Výborné a skládáme poklonu skýmenům tohoto týmu, protože měl nejrychlejší lyže zatím. No a číslo 8. Tak tady už to začne být elegantní, protože na trati s 8 je Adelka Sládková. Adelka Sládková. Ano! Číslo 8. Rvi to! Adelko, připrav se. 3, 2, 1, start. A pojď! Adelka na trati. Jedem! Tady někdo. Je to slyšet, Davy bouří, Adelka se Pojď, jeď! Jede také výborně, podívejte. Nezastavuj! Jako by snad ani nezávodila, ale tomu nevěřím, jede velice rychle. Jeď! Poslední bráka, průjezd cíle. A do bobek! Výborně, skvělá jízda. Skvělá, krásná, klidná jízda, čas 24:34. Výborná jízda. No a s číslem 9, aby se to nepletlo, tak je tam také Adelka. V tomto případě Adelka Skuhravá. Adelka Skuhravá, startovní číslo 9.